Prosím pozor. Výzva pro cestující. Z naléhavých důvodů je nutno uzavřít prostory nádraží. Prosíme cestující, aby na žádost policie a pracovníků železnice v zájmu vlastní bezpečnosti opustili veškeré prostory nádraží a vyčkali dalších pokynů v prostoru určeném příslušníky policie do obnovení provozu. Vlaky vyčkají ukončení uzávěry nádražních prostor. Žádáme cestující, aby respektovali tuto výzvu. Děkujeme.